že je to závěr a vyvrcholení. Možná to tak mělo být, nebo je to tak, je to realita prostě, a já myslím, že když se nám to nepovedlo v poháru a z toho pátého místa a je to teď, tak do třetice všeho dobrýho, a tady se ukáže prostě, jestli to mužstvo ještě se dokáže vyždímnout, a oni toho mají taky podle mě dost. Každý to mužstvo je nějakým způsobem skládaný a široký kádry mají dvě, možná tři mužstva u nás v republice, takže rozdáme si to tady a já věřím, že diváci přijdou zase tak, jak chodí, a pomůžou nám. Tak bylo zklamání po poháru ze Slávy, to v těch hráčích bylo, ještě to doznívalo, možná první půlku v Plzni, druhou půlku už to mužstvo se nějakým způsobem probralo a já věřím, že už pohár je vyhozený z hlavy pryč a teď je to o umístění, vlastně konečná fáze a znovu o pohár, takže už myslí ho zas opravdu na dostat se do poháru z té ligy. Tak dneska jsme je viděli a my jsme viděli na vlastní oči utkání ve Zlíně s trenérama. Sledovali jsme samozřejmě utkání potom v televizi z Boleslavy, protože nám to kolidovalo nějak a bylo vidět, když tam přišli v druhé půli ti klíčoví hráči Boleslavy, že ta hra chytila obrovskou kvalitu a nakonec i ty finální věci dokázali to tam dotlačit a já myslím, že rozhodla ta penalta, která ten první gól, a potom už to byla jednoznačná záležitost. Pak my už jsme ho tady ubránili jednou, takže musíme to být na něj připravení. Je to agresivní hrot, on neustále plače a provokuje nějakým způsobem a vůbec se ním nenechat rozhodit. Je to hráč, který umí dát gól, umí dát penaltu a nesmíme ho k tomu připustit do těch šancí.